V každém případě mé rozhodnutí kandidovat v primárních volbách za Občanskou demokratickou stranu na pozici prezidenta republiky bylo jedno z mých nejvážnějších rozhodnutí a nejzávažnějších, které se ve svém životě udělal. Vzhledem k tomu, že více než 2 roky se hovoří o tom, že bych mohl eventuálně být a tak dále, ať už v médiích, anebo i mezi členy ODS, tak to rozhodnutí padlo. Nominaci jsem dostal od Libereckého kraje a v daném okamžiku po zkušenostech, které mám ze své politické kariéry, že jsem 6 let v podstatě zastával druhou nejvyšší ústavní funkci v Senátu a byl jsem předsedou Senátu a myslím si, že ta práce, kterou jsem tady odvedl, je vidět. Senát je institucí, která si vybojovala svoji pozici a stejně tak si myslím, že pozice prezidenta republiky je pozicí, která znamená pro Českou republiku to nejvyšší, co bych mohl já ve svém životě dosáhnout. Určitě v daném okamžiku ve mně, jako v kandidátovi za Občanskou demokratickou stranu, mají voliči člověka, který je tvrdým zastáncem demokracie ve všech parametrech, zastánce svobody, ať už projevu, ale samozřejmě v mezích zákona, v mezích vyhlášek. Odmítám, že demokracie je anarchie a z toho by také celé mé jednání bylo. Jsem člověk, který vždycky preferoval diskuzi nad tématem a ne autoritativní řešení příkazově nebo podobně. Takže v daném okamžiku tady stojím, tady jsem a vás všechny žádám o to, abyste mě dali, pokud zvážíte, že jsem vhodným kandidátem, abyste mi dali hlas v primárních volbách.